Súra číslo 4. Rouchem přikrytý. Arabský název Al-Mudathir. Ty rouchem přikrytý, vstaň a varuj. Pána svého oslavuj, svůj oděv očišťuj, hněvu božího se varuj. Kvůli rozmnožování zisku neuštědřuj a při pánu svém trpělivě stůj. Až zatroubeno bude pozounem, ten den bude věru těžkým dnem. Pro nevěřící nelehkým břemenem. Nech mne s tím, jehož jsem já jediný stvořil, jemuž jsem majetek rozsáhlý daroval a syny zde přítomné uštědřil a jemuž jsem vše hladce uhladil a on pak ještě dychtí, abych více mu dal. Však pozor, vždyť proti našim znamením on brojí. Však vyženu ho na vrch příkrý. On věru vymýšlel a rozhodoval, ať tedy zhyne tak, jak rozhodoval. A znovu, ať tedy zhyne tak, jak rozhodoval. Potom kol sebe se rozhlížel, pak zamračil se a nasupil. Nakonec zády se obrátil a pyšně odcházel a pravil, to není leč kouzlo osvojené a slova jen bytosti smrtelné. Sežehnu však já jej v ohni sagaru. Víš ty vůbec, co je to sagar? Nic nenechá a nic nepustí a kůži smrtelníkům spálí a 19 andělů nad ním bdí. A za strážce pekla jsme pouze anděli určili a jejich počet jen pro pokušení nevěřících stanovili, aby ti, jimž dostalo se písma, se utvrdili a rozmnožila se víra těch, kdož uvěřili. A aby věřící a ti, jimž písmo bylo dáno, nepochybovali, a aby ti, v jejich srdcích nemoc je, a také nevěřící pravili. Co chtěl Bůh tímto příkladem říci? Takto Bůh zbloudit nechává, koho chce, a vede cestou přímou, koho chce. A nikdo kromě něho nezná vojska Pána tvého. A není toto leč připomenutí smrtelníkům. Však pozor. Při měsíci, při noci, když ustupuje, při úsvitu, když se rozjasňuje, sagar je věru jeden z trestů největších, jako varování smrtelníkům daný. Těm z vás, kdož chtějí k víře vpředu jít, a nebo se chtějí opozdit. Každá duše je ručitelkou toho, co si sama vysloužila, kromě lidí po pravici, kteří v zahradách vzájemně se budou ptát na hříšníky. Co přivedlo vás do sagaru? A odvětí, nebyli jsme mezi modlitbu konajícími, ani mezi nuzné krmícími, ale tlachali jsme mezi tlachajícími a den soudný jsme za lež prohlásili, až přišla na nás tato jistota. A nebude jim nic platná přímluva přímluvců. Co s nimi je, že se odvracejí od připomenutí, jako by byli osly splašenými před lvem prchajícími. Věru chce každý z nich, aby svitky rozevřenému byly přineseny. Však pozor, oni se naopak neobávají života budoucího. Však pozor, toto jest připomenutí. A kdo chce, ať na ně si vzpomene. Však vzpomenou si jen tehdy, když Bůh si to bude přát. A jemu náleží, aby se ho báli. A jemu patří odpuštění dát.